Tak ahoj, já vás vítám u dalšího tutoriálu. Dneska si budeme povídat opět o úplných základech ve Photoshopu a dneska to budou vrstvy. Proč se budeme bavit zrovna o vrstvách, je ten důvod, že znám spoustu lidí, kteří se snažili ve Photoshopu začít něco tvořit, kreslit, ale protože nepochopili, jak fungují vrstvy, tak se dostali tam, kde nechtěli, do úplných problémů a nakonec to vzdali. Pochopení vrstev je to naprosto jednoduchý, ale vždycky je lepší to vědět. Vrstvy na svém projektu můžete vidět tady, pokud nemáte plochu takhle uspůsobenou jako já, tak můžete si je zapnout tady pod menu okna a vrstvy F7. Cokoliv, co vlastně začnete teď kreslit, tak se vám bude kreslit všechno do jedné vrstvy. Jo, ať už tady udělám tohle, nebo tohle, a teď s tím budu chtít pohnout, tak vidíte, že hýbu nejenom s tím bílým podkladem, ale i s těma dvěma barevnýma čárama, co jsem tam nakreslil. Jo. Správně by se to mělo udělat takhle, když to dám všechno pryč. Správně bych si měl ten podklad zamknout, aby se mi nehl. To znamená, že kliknu tady na tyhle čtyři šipky, na tu směrnici. Dám Ctrl-J jako novou kopii té vrstvy. Nebo ne jinak. Vytvořím si úplně novou vrstvu prázdnou. To znamená, že kliknu tady úplně dolů na tu vytvořit novou vrstvu, aby byla prázdná, aby nebyla vyplněná bílou barvou. A teď už můžu začít něco kreslit. Nakreslím třeba tohle. Když teď budu chtít nakreslit třeba další žlutou čáru, tak musím zase vytvořit novou vrstvu. Jo, teď když podržím Ctrl a budu chtít s tou vrstvou hýbat, tak hýbu jenom s tou žlutou. Tedy se překliknu na tu vrstvu číslo 1, kde jsem nakreslil zelenou, tak hýbu jenom s ní. Jo, když si označím obě dvě. Když si označím obě dvě, tak můžu hýbat s oběma dvěma. Jo, pokud bych ty dvě vrstvy spojil, to znamená Ctrl E, označím obě dvě vrstvy, dám Ctrl E, tak zase hýbu s oběma dvěma. Jo, ale protože to jsou dvě jednotlivé malování, pokud to tak můžeme nazvat, tak je vždycky lepší to mít oddělený. Tak já je teď smažu. Vytvořím novou vrstvu a udělám třeba tohle. Tady nakreslím takovýhle obdélník žlutý a nakreslím ještě jeden červený, třeba sem. Proč mi to nejde? Tak, jsem nakreslil zelený obdélníky a teď si ukážem, jak je důležitý vědět, kterou vrstvu máme mít nahoře a kterou dole. Jo, teď mám označený ten zelený obdélník, takže jde vidět, že ten překrývá ten žlutý obdélník, jo, pokud ho tak chceme mít. Když tu vrstvu vezmu a posunu ho pod tvar 1, pod ten žlutý, tak se nám udělá tohle. Jo, to je taky prostě důležitý pochopit, že tu vrstvu, kterou mám nejvíc, tak to je ta, která bude vidět úplně nejvíc, nebo pokud možno jako jediná. Teď dám Ctrl T a pokud takhle tu vrstvu zvětším, tak teď ten zelený obdélník neuvidím vůbec. Pouze pokud ho vezmu a vytáhnu ho nad ten žlutý. Vrstvu můžu smazat, že ji potáhnu levým a potáhnu ji až dolů tady ke koši. Vezmu, potáhnu, smažu. Tak teď si vytvoříme novou vrstvu, vytvoříme si jich třeba 5 a začneme do každý něco kreslit. Tady uděláme jeden zelený, tady uděláme třeba tohle, do vrstvy 3 uděláme tohle, do vrstvy 4 uděláme žlutý. A do vrstvy 5 uděláme třeba
Třeba tohle. Je to úplně jedno. Teď si představte, že potřebujete, aby tady ten zelený obdélník a tady ten modrý kruh byly u sebe pořád. Jo, aby jsme to nemuseli pořád takhle překlikávat, tak se dá udělat tahle věc, že si oba dva označím přes CTRL a dám CTRL G. Jo, vytvoří se mi tady skupina. Jo, takhle když si to rozkliknete, tak vidíte, že v tom jsou tyhle ty dva tvary. Tu skupinu zase můžeme třeba dát celou pryč. Označíme si zbytek, CTRL G a vytvoříme druhou skupinu. Zapneme, vypneme. Pokud vytváříte třeba složitější projekty, tak určitě doporučuji dvakrát poklepat na skupinu a barevně si je odlišit. Já jsem teď zrovna vybral červenou a žlutou, to znamená, že bychom mohli dát, aby byly oba dva ty obrazce červený a tady třeba, aby byly zase všechny žlutý. Tak, teď jsme si přebarvili ty obrazce na červený a žlutý, stejně tak, jako jsme si zvolili barvu té skupiny, tady žlutá a červená. Změnit tu barvu si můžete zase tak, že dvakrát poklepete a můžete si dát třeba zelenou, modrou, fialovou, jakou chcete. Skupiny se dají stejně jako vrstvy dávat ještě do dalších skupin, to znamená, že můžu si označit skupinu 1, skupinu 2, dám zase CTRL G a udělá se mi skupina 3, ve kterých jsou tyhle ty dvě skupiny. Jestli budete chtít všechny skupiny zase obarvit jednou barvou, tak můžeme tentokrát dát modrou a všechno se nám teď přebarví do modré barvy. Mazat se dají i skupiny naraz, takže třeba vezmu skupinu 2, řeknu si, že už ji nepotřebuji, přetáhnu ke koši a čau. Tak, to je ke skupinám prozatím všechno. Pokud máte další dotazy nebo měli byste nápad, jak mám udělat nějaký další tutoriál ke skupinám, napište mi to do komentářů. Já se na vaše komenty strašně těším a budu se na vás těšit u dalšího tutoriálu. Mějte se. Ahoj.